Ale znám, já jsem jenom tam zdravím tě. Tak prosím tě, předpokládám, že teda na rally čtvrtý, po třetí a poprvé za autem. Jaký byly ty předchozí ročníky? Ty byly parádě, ty to budou takový horší to počasí. 32 minut. A já jsem na těžíte strachu. A já si atakuju před sebou. Jo, ten bude dobrý. Bude výborný. Píšíte si to, jo, děkuji. Dobře, děkuji. Počkej, nemám čas tu GPS-ku zvrátil? Ano, GPS-ku, díky. Čau. Dík. Ale nevím, kde by to nic jíždělo, ne?